Přeji vám dobré ráno. Přátelé, dovolte, abych začal tím, čím jsme žili minulý týden nebo poslední dny. My jsme žili šňupáním kokainu v poslanecké sněmovně. To naplnilo stránky a o tom se meditovalo a uvažovalo, jak kdo tam s kým šňupe, jak často, kterých politických stran se to nejvíc týká. Je to sice krásné téma, si to představit, jak nám tedy naši poslanci šňupají. Problém je, že to zakrývá něco, co je pravděpodobně daleko podstatnější, a to je, jak ti poslanci, pokud zrovna nešňupají, jak schvalují zákony, protože v té sněmovně pod tímto efektním tématem bezpečnosti prošly věci, které docela zásadně ovlivní životy lidí. Takže já bych od toho šňupání kokainu rád vaši pozornost přenesl k tomu, že sněmovna se nám dneska zabývá něčím takovým, jako je pozdější odchody do důchodu za méně peněz, což podle mě asi zajímá lidi ještě víc. S tím kokainem se bohužel smíří, protože neví, co by s tím dělali, ale to, že tohle ovlivňuje jejich život, jako to je něco, co je pravděpodobně zajímá a dotýká se jich daleko zásadněji. Je to zajímavé proto, protože je to něco, proti čemu v této chvíli je, jak jsem se díval, 84% lidí. Takže my dneska ve sněmovně máme opozici a koalici, která si tam najednou začala velice rozumět. Já jsem viděl ty televizní pořady, ve kterých to vypadalo, že zavládl jakýsi zvláštní smír. Všichni si dávají přednost a i ve dveřích. Pan premiér Fiala promluvil ve sněmovně opravdu takovým hlasem, který připomínal otce, který čte pohádku dítěti před spaním, a takový konejšivý hlas. A stejně tak na mě zapůsobil dojatý hlas pana Marka Bendy, který ocenil to, jak konstruktivně přistoupila opozice k projednávání tohoto zásadního bodu. Takže byl úžasný opravdu nad tím smírem, který nastal ve sněmovně v hlasování a shodě na něčím, co odporuje 84% obyvatel. Člověk by řekl, že vypukne nějaká vzpoura, nějaká rebelie, že tam bude někdo spát, když je něco, co je tak dramaticky bude ovlivňovat životy lidí, protože kdekdo si dneska v této zemi netroufá dožít ve zdraví tak vysokých věků, jako je 70, 73 let, a najednou se doví, že tady opozice a koalice našli shodu, zřejmě takovou tichou, skrytou. Vlastně jsme to už mohli, přátelé, tušit. Vzpomeňte paní Alena Schillerová na Hradě, když byla, tak vlastně už tehdy dávala najevo to určité pochopení pro úpravy, které přinesla vláda. Sice je pravda, že se na chvíli vrátil pan Babiš z Malediv a zahrměl, že tohle nikdy. Dneska mi to připadá, že to bylo takové klamné zahřmění. Ve skutečnosti to, co je podstatné, je ten smír, který máme ve sněmovně dneska. Tento smír nám naznačuje, že tady existuje skutečná shoda, na kterou by se občané této země měli připravit, protože vypadá to, že tady se konečně ta tak bouřlivá sněmovna uklidnila. A zřejmě pokud si někdo myslel, že přijde nějaká alternativa, že by bylo možné hledat způsob, jak lidem dát šanci žít důstojnější život, prostě protože nikdo nebude tahat do práce v době, kdy už moc zdraví nejsou. Zopakuju ten známé datum, že u nás se ve zdraví dožíváme tak těch 62 let, tak by člověk řekl, že se tohle veme v potaz. A že se bude vůbec důchodová reforma chápat jako něco, co není jenom otázka rozhodování ministra práce a sociálních věcí, ale je to také věcí financí, zdravotnictví a všech těch dalších rezortů, které by do toho měly vstoupit a něco říci. No, od pana ministra zdravotnictví nemůžeme čekat, že by nám něco k tomu kloudného řekl. Takže výsledek je prostě ten, že tady se nám rysuje úprava důchodu, kde já si dovolím odvážně tvrdit, že straně ANO to bude nakonec vyhovovat, když to takhle celé dopadne, protože to bude znamenat ušetření peněz a to může být pro ně rozhodující, když bude počítat peníze později někdy. No, takže to, co jsme říkali my, že má-li se dělat reforma důchodu, tak se musí udělat daňová reforma. To, když jsme říkali, že je v této třemi třeba zdanit velké banky, že je třeba se zabývat tím, co tady odplouvá do daňových rájů, že je třeba zvýšovat minimální mzdy, a že nebýt kolonií dneska ve vztahu k západu, tak to jsou pravděpodobně představy, které do této debaty se ve sněmovně nedostanou. Ale já bych rád tady tyto naše úvahy podepřel něčím, co mi dnes připadá jakoby nová munice, kterou je vám možné předvést. Abyste věděli, jak je to vážné a že to, co jsme vám říkali, nebyla jenom nějaká čísla nám vymyšlená. Objevila se vládní studie, která zpracovává posledních 20 let vývoje České republiky. A tady vám doporučuji, vytáhl jsem z té studie jeden list. Ten list je zajímavý, protože se tady můžete ověřit. Ten list se zabývá tím, že tady přesně říká,
že z České republiky dochází k odlivu zisků do zahraničí a ten odliv v roce 2022 dosahoval úrovně 456 miliard korun. Takže tady to máte černé na bílé, máte teď dokonce i ten vývoj, jak ta situace vypadá rok po roce. V roce 2022 je to 456 miliard korun, které odpluli z České republiky podle vládní studie, takže nikdo z nás tady v Lidovém domě si nic takového nevymyslel. Máte to tady potvrzeno a mělo by to všechny zajímat, protože to jsou gigantické peníze. Já jsem byl včera na manifestaci školáků, kterou jsme procházeli, jsme žili mezi Filozofickou fakultou a tam v závěru před ministerstvem školství jsme žadonili a prosili o 6 miliard. Jo? Abyste si udělali představu. My jsme tam prosili se, kdyby 6 miliard dostalo naše zubožené školství. Jako nebudu povídat, jaké všechny problémy ho dneska stíhají a jak bídné jsou platy vysokoškoláků. Vysokoškolák, vědecký pracovník v Česku je takový opravdu ne chudý příbuzný, ale žebrák v porovnání s podobným pracovníkem někde v zahraničí. Takže se chudák musí stydět za to, jak si stojí sociálně a jaký má sociální status. Takže není divu, že tam volali, dejte nám pár korun, abychom mohli žít důstojný život. Ne, těch 6 miliard se pravděpodobně nenajde, ale tady se podívejte, 456 miliard odplouvá, je to ten vlastně první bod našeho programu, odplouvá do zahraničí a mě tohle nepřestane zajímat. Nepřestane mě zajímat to, jak je možné, že se v České republice smiřujeme s tím, že necháváme, a toto není, tyto peníze odplouvat, a to není všechno, protože ono se dovíte, že v těch vnitroodvětvových transferech to dělá ještě další prostředky a ty odhady jdou, že se dohromady je to 700 až 800 miliard korun, které odplouvají. Jako, no s tímhle smířit se, to jako kdybychom byli fakt nějaká Středoafrická republika bojující válku s Boko Haram a která v podstatě ví, že si nemůže moc vyskakovat, tak raději mlčí. A vláda, která to strpí, je podle mě kolaborantská vláda. Přátelé, to je kolaborantská vláda, která kolaboruje se všemi těmi bankami a těmi velkými firmami, kterým dovolí tady tohle odvážet pryč z této země. Takže, a navíc, ten způsob, se kterým se směřujeme s tím, že prostě v této zemi prostě budeme chudnout a schudneme, protože s tím nebudeme něco dělat, ten mně připadá, že je to nejzásadnější, co rýsuje naši cestu do budoucnosti, pokud v tomto stavu zůstaneme. Já ještě jednou vám ukážu takový doklad toho, jak ty peníze odplouvají, aby nikdo neměl iluze, jak to funguje. Tak vám to ukážu ještě jednou, jsem to ukazoval na jednom místě. Tady máme zápis Škoda Auto, česká firma, je to vlastně nejslavnější, jedna z našich nejslavnějších firm, rok 1895, Laurin Clement, každý Čech je hrdý na tohle, co jsme tehdy dokázali a na celou tu historii. Problém je, že když se podíváte, a to můžete udělat kdokoliv z vás, na to, jak je to s firmou Škoda Auto, tak zjistíte, že Škoda Auto má jediného vlastníka a ten vlastník je Volkswagen Finance Luxemburg, a to je dceřiná společnost firmy Volkswagen Group. Takže když budeme mluvit o zdanění, protože v Luxemburg je daňový ráj a 80% intelektuální property, intelektuální vlastnictví tam prochází bez zdanění, takže je to velice výhodné tam mít sídlo. Takže Škoda Auto, tato velká česká firma s 35 tisíci zaměstnanci, na které jsme hrdí, tak je vlastněná tady v Luxemburgu kvůli tomu, že je to daňový ráj. A to, aby jsme si nedělali iluze, takovýmto způsobem je výsledek ten, že nám padají drobky z tohoto stolu naší práce. A protože ta naše práce z té velké části odplouvá jinam a těží si někdo úplně jiný. No prostě typická kolonie. Jako nebojme se toho slova. Když to studujete, tak si řekne, takhle se zachází s koloniální zemí. Jako takovýto odliv země. Takovýto odliv prostředků, to prostě není seriózní chování. Když se tady mluví v poslední době o solidaritě, třeba v souvislosti s migrací, o povinné solidaritě, tak já vám bych řekl, pojďme tedy my začít také mluvit o solidaritě. Mluvíme o solidaritě Evropy, která přece nemůže trpět, aby takto takovéto obrovský kus práce se vyvážil ven a tam se z toho samozřejmě bohatne. To máte, představte si to, že to je tady odvedená práce, která se s takovémto množství vyveze ven, tam z toho bohatnou ty země, které mají ty daňové ráje a které to přijímají. No a my se samozřejmě na ně koukáme a říkáme si, no takhle se jim nikdy podobat nebudeme. A samozřejmě, že se jim nepodobáme,
Protože v této zemi máme mimořádně, jak víte, vysoké potraviny, nebudu opakovat všechna ta čísla, máme vysoké ceny elektřiny, protože máme srbáckou vládu, která není schopna postátnit ČEZ, aby dostala pod kontrolu elektrickou infrastrukturu, tak jak se to dovolila samozřejmě udělat Francie. Takže vlastně máme vládu, která není schopna udělat kraky k tomu, abychom měli důstojnější pozici a byli schopni tu infrastrukturu elektrickou s ní zacházet takovým způsobem, abychom mohli schopni nabídnout občanům levnou energii a ty přebytky prodat úplně stejně, jak to dělá Francie. Tahle vláda, která slibovala, že to udělá, dokonce to vypadalo, že už je to na spadnutí, nakonec si to rozmyslela, protože pravděpodobně co? Obávám se silných výrazů, ale řeknu to, protože je to chcípácká vláda, která nemá koule, jako která není schopna udělat ani něco, co je evidentně v zájmu českých občanů. A co kdyby se udělalo, tak nám to dá šanci, abychom začali dělat samostatnou energetickou politiku. Emancipovat se. Ne, my se spokojujeme s tím, že jsme kolonií, proto říkám, že tohle je kolaborantská vláda, která vlastně akceptuje to, že jsme v té pozici kolonie Západu. Jako a víte, já co, když jsem teďka poslouchal tu francouzskou debatu, která probíhala v rámci voleb v Evropě před evropskými volbami, a když jsem poslouchal debatu mezi Gabrielem Attalem, premiérem, teda Francie, a jeho dneska hlavním soupeřem Jordanem Bardellou, ten, který kandiduje za Národní frontu, tak na mě opravdu dojem udělala ta věta, kterou řekl francouzský premiér. Migrační pakt je naše vítězství. Nám se podařilo přinutit východ, že pokud odmítnou kvóty, tak to budou platit. Budou nám platit prostě. Jako to, že tady tohleto pojetí toho jednání o paktu jako vítězství toho západu proti východu, kdy nás dostali do kolena, protože my jim za to není budeme muset platit, to je, rozumíte, to je odvrácená strana těch řečí o povinné solidaritě. Kdyby tady skutečně byla solidarita, kdyby tady byla vláda, která je schopna bojovat o to, aby jsme se emancipovali v tom evropském prostoru, tak by prostě něco dělala s těmi 456 miliardami, které jen tak odplouvají prostě ven. A jak už jsem řekl, více 700, 800 miliard odplouvá ven. A ta vláda se s tím nedělá s tím vůbec nic. Jako ona vůbec nehodlá. Víte, co by mohla dělat? Spoustu věcí. Tu první, kterou by tady každý z nás doporučil, je, že by mohla zvyšovat minimální mzdu. To je úplně na snadě. Ne, aby byla mzda 18 900, ale by byla těch doporučených 23 000 nebo nejlépe 24 25 000. To je druhý bod našeho programu. Mimochodem, děkuji za to otázku. Proč? Protože ve chvíli, kdy tohle zvýšíte, tak ty peníze neodplouvají do zahraničí, ale zůstávají českým zaměstnancům. Takže to je první způsob, jak začnete snižovat teda ten obrovský odliv peněz tím, že přimějete ty dotyčné, že musí peníze nechávat zaměstnancům, kteří tady pracují. To je, bych řekl, těch metod je víc, ale to je ta první úplně nejjednodušší. Kdyby ta vláda nebyla kolaborantská vláda a kdyby se obtěžovala, že skutečně prosadí minimální mzdu aspoň na tu úroveň, co má třeba Polsko, Daniela o tom víckrát mluvila, na úrovni 25 tisíc, těm Polákům se to vyplácí. To není tak, že na chudý lid musí být přícnost. To je mimochodem, zdá se mi, to, na čem se spojuje dneska opozice s koalicí, na té myšlence, nejlépe na chudý lid musí být přísnost, jen to, ať to lidi za těch pár šušňů vydrží. Ne, kdyby dokázala dělat to, co dělá Polsko, to, co dělá Slovinsko, tak by tady byla minimální mzda 25-30 tisíc a ty peníze, první část těch peněz, které se takhle by zůstala tady, to je velice jednoduchý způsob, který má ta vláda v rukách. To není tak, že je bezmocná. A mohu vám popisovat další metody. Kdyby tady byl ministr financí, který by nebyl kolaborant, a kdyby ten ministr skutečně sedl a definoval, redefinoval, upravil daňový základ takovým způsobem, aby se nedalo optimalizovat, tak jak to dneska ty nadnárodní koncerny dělají, tak by podle mě několika tahy by docílil toho, že by dostal ty peníze do České republiky. Nehledě k tomu, že už vůbec zřejmě po téhle kolaborantské vládě nelze chtít to, aby začala jednat s Evropou s tím, že chceme, a České republice se to vyplatí, jednat o harmonizaci daňového základu, aby platil prostě ten základní princip. Když tady je velká firma, jako je ta Škoda Auto a podobně a všechny řada dalších, když tady má zaměstnance, dokonce 35 tisíc, když tady vyrábí, když tady má místo, kde vytváří hodnoty, tak tady musí také významně danit. Jednoduchý princip. Když tady pracuje, jsou tu zaměstnanci, tak se tu má taky danit, aby ta země z toho něco měla. Ne, že se to bude jak z nějaké africké kolonie odvážet pryč. My nejsme Kongo, jako my nejsme Středoafrická republika, aby se s námi takhle zacházelo.
No, víte, a mně to připadá celé strašně nefér, protože tuhle jsem se, díval jsem se v Belgii na ty paláce, které tam byly vystaveny v minulosti právě proto, jakým způsobem se zacházelo s koloniemi v minulosti. Saint-Cantenaire v Belgii, běžte se podívat na ten pomník, který je tam postavený tomu v podstatě vykořisťování Belgie, vykořisťování Konga. Všechny tisíce usekaných dětských rukou, které symbolizuje ten pomník, protože to bylo krvavé, ten způsob, jak se dobývaly kolonie. Bylo to strašně výhodné. Víte, tam jste poslali loď a 14 se dostali domů. Bohatství. Když se tam poslali 10 lodí, tak připlouvilo obrovské bohatství do té země. Pojďte se podívat na to hlavní nádraží v Belgii, na ten mramorový palác. Položte si otázku, z čeho je ten mramor, z čeho je to bohatství, které tam je postaveno. No samozřejmě z krve černochů, jako to všechno je postaveno tímhle způsobem. Když si zajedete do Afriky, tak vám tam to řeknou. Z naší krve, z těch našich dětí, z těch našich usekaných rukou postaveno všechno to bohatství. Tak samozřejmě, tady je obrovská zkušenost zacházení se zeměmi jako s koloniemi. A proto se mi tak nelíbí, když francouzský premiér řekne, vyhráli jsme, zvítězili jsme, budou nám ty peníze platit. Já bych nechtěl, aby Česká republika byla nějaká Rwanda. To byl důvod, proč mě tak dopalovaly ty řeči o povinné solidaritě v roce 15-16, které jsem poslouchal, když byla velká migrační krize od Italů a od těch jižních národů. Jakou oni dělali politiku v Libii? To je přece něco, za co by se měli stydět dneska. Proč dneska byli vyhozeni z Afriky? Proč Francie musela vypadnout z Malie a proč museli vypadnout z Burkina Faso a Nigeru? Potupně je tam vyhazujou. Proč tam nemají rádi? Protože tam mají obrovské fabriky, jako je to Orano v Nigeru, kde Francie těží jadernou energii a dováží si, zatímco 90% Nigeřanů nemají elektrický proud. Tak jak se asi na ně dívají? Za celá ta léta, co změnili na tomhle vztahu, na tom vztahu, který je spojen s obrovskou hořkostí, neli dokonce nenávistí. Teďka nám tady vykládají o tom, že se budou bavit s těmi zeměmi o návratové politice. Já jsem se účastnil rozhovorů s Africkou unií a vím, jaká je tam nálada a dovedu si představit, jak se s nimi budou bavit. Nikdy tady tohle nebylo srovnáno. Ale vtip je v tom, že Česká republika v tomhle nijak, přátelé, neparticipovala. My nemáme žádnou vinu, my jsme se nepodíleli na tomhle obrovském rabování bohatství. My jsme tady měli Vietnamce a o to jsme se docela slušně postarali. Jako my jsme se nechovali jako kolonizátoři. To znamená, my nemáme dluh solidarity vůči nim. A nelíbí se mi to, když oni říkají, my nad váma vítězíme, budete platit. Mně se nelíbí tento typ myšlení. Mně připadá, že celý migrační pakt ještě neotevřel ty otázky, které tady jsou a které se týkají skutečné solidarity v Evropě. A nezlobte se na mě, ale ta solidarita pro mě začíná právě v tom, že se začneme bavit o těch 456 tady doložených miliardách, které jsou a odplouvají z České republiky, jako kdybychom byli nějaká podrobená země, ve které zuří válka a se kterou si každý může dělat, co chce. Jako, začneme se bavit o tom, že chceme být emancipovaná země. Země, která nebude akceptovat tu mzdovou železnou oponu, která tady je mezi Západem a Východem. A že se začneme chovat jako někdo, kdo v té Evropě chce být jako plnohodnotný a kdo nemá dluh vůči včerejším koloniím. My jsme z nich nerabovali, jako my jsme na nich nerostli. Podívejte se do těch zemí západu, na čem tam vyrostlo to bohatství. Každý vám řekne, jak vzniklo, ale to není naše dílo. My v tomhle máme svědomí čisté. A jestli chce se teda mluvit o solidaritě mezi Evropou, tak já prosím, aby se začalo mluvit o tom, že se musí zrušit daňové ráje. Daňové ráje jsou typický projev arogance. Daňové ráje to je způsob, jak se s náma nebaví o tom, abychom tady žili férově a spravedlivě. Já jsem znal a pamatuju jednání, která se vedly kvůli zrušení daňových rájů, jako je Kypr, Holandsko a další. A vím, jak vy z té chvíli do toho se začali házet vidle a nebyl zájem prostě ustoupit. Protože by to bylo samozřejmě, úplně by to změnilo situaci. Takže já mám tento konkrétní zážitek. Ano, mám zkušenost. To je pravda. A nemám dobrou zkušenost. Protože jsem zjistil, že když se řekne, pojďte s námi jednat fair, tak nakonec se ukáže, že ten zájem mít v těch zákonech kličky, které vám umožní, že vám tam prostě budou proudit peníze za výhodných podmínek, tak to nejsou ochotni změnit. Jsou to nekonečné právní bitvy a na konci je, že vám tam ty vidle hodí. A proto dneska máme v Evropě stále daňové ráje. Máme je tam Holandsko, Lucembursko, Irsko, ale také Kypr.
No, já nedělám nic víc a nic míň, přátelé, než se řídím tím, co napsal Joseph Stiglitz, ten slavný nositel Nobelovy ceny, který řekl, a jestli sociální demokracie v Evropě přestane bojovat proti této strašné nespravedlnosti daňových rájů, tak ať se raději rozpustí. Takže já to říkám také. Jestli nepřestaneme bojovat s touhle neférovostí, s tím, která z někých dělá poddané a z někých některé, kteří z toho těží, tak nejsme sociální demokracie. A to je důvod, proč jdu do Evropského parlamentu. Protože já, to si pište, já nikdy nebudu se spokojovat s tím, že někdo ze sebe vytváří někoho, kdo stále využívá té převahy, kterou má, kterou zhromáždil díky tomu, jak podle mě velmi nestoudným způsobem hromadil bohatství a dneska se s námi pokouší zacházet stejným způsobem. A až tohle se změní, tak se bavme o povinné solidaritě. Jinak je to podle mě celé pokrytecké. Takže to je debata, která mě v Evropě zajímá. Jsem přesvědčen, že ji musíme v Evropě otevřít. A je to podmínka toho, aby jsme se emancipovali. Abychom dělali skutečně politiku zemí, které si váží sebe a které jsou si vědomí, že nenesou viny za ty druhé. To ať si vyřeší oni. My s nimi chceme dneska žít jako plnoprávní, plnohodnotní a nechceme. A podle mě je chyba, že máme dneska skutečně vládu. Podívejte se to, co ta vláda udělala v době svého předsednictví. Co dělala a co vůbec neinformovala občany této země. Ta vláda tady schválila opatření v rámci Fit for 55, ve kterých vlastně zapomněla říci občanům, že budou platit, že budou dražší ceny plynu, nafty, elektřiny, benzínu, všeho. Už to aj víme, o kolik to bude. Odhaduje se u benzínu o 3 až 4 koruny v roce 2027. Od horší odhady jsou 8 až 10 korun. To všechno se vlastně vědělo, nic z toho se občanům neřeklo. Tak nejenom, že ta vláda kolaboruje, ale ta vláda dokonce ani není ochotna sdělit občanům, co v té Evropě schvaluje. Ani dneska to vlastně ještě nepřiznává. Hraje takovéhohle betla se svými občany. Takže pro mě vláda, která není schopna vést pravdivý a přesný dialog se svými občany, je vláda, která tady dlouho nevydrží. Protože to je vláda, která nebude mít důvěru, jakože ji nemá. Nemá důvěru, nemá kompetenci. A protože kolaboruje se zeměmi, které takto využívají svého postavení, tak je to vláda, která doufám, že tady je jenom do času.